Vždyť já vím, moje intro k videím dokážou být občas fakt nahlas. Rve to uši, co? Teď se to totiž stane znova. Nechty! Vymoženost, kterou disponují všichni lidi na světě. Nebo alespoň ti, co si je ještě neokousali. Usnadňují nám každodenní život hned v několika délkách. Jaký by to ale bylo po dobu 24 hodin fungovat s těma nejdelšíma nechtama, kterými budou v salonu ochotní udělat? Spoiler alert, já už to video natočil, je to fakt na hovno. Já vás vítám u další 24-hodinový challenge. Dneska to bude něco pro dámy. Víte proč? Protože miluju ženy a protože tady na OG Channel chci být genderově vyvážený, tak ať je tady něco pro vás, že jo? No, dneska budu mít nechty umělý, jo? Já teda moc tomu nerozumím. Ptal jsem se vás na Instagramu, jak to jako s těma nechtama udělat. Vy jste mě varovali, ať si to nalepím, ať si hlavně nedávám gelový nechty, protože to nesundám. Tak jdeme na gelový nechty. Čumte! Víte, co je tohle? Já jsem vytáhl svoje sněhule z dětství. Co na ně říkáš, Peťo? Krásný. Byl by hezký prostřih, jak nahej dělám andělíčky ve sněhu, co? Jenom z toho senzorou, která by takhle tam... Tak jsme usazení, vůbec nevím, co mě čeká, kam. Mám fakt nervy. Nemám nějaký přehnaně hezký nechty, ale já jsem nikdy nebyl na manikůře. Užívej se zavazováním bod, pak už jo, to nebude. To je naposledy, co si můžu zavázat, boty komfortně. Dobrý den, tohle je moje premiéra, takže já vůbec nevím, co mám dělat. To je nejdelší, co zvládnete? To je nejdelší. Tak rozhodně tyhle. Uvolněte. Jo, uvolním, jsem úplně uvolněný. Úplně. A tyhle jsou nalepovací ten nebo gelový, jak se tomu říká? Akrylový. No, to je jasný, prohraná sázka, to je prohraná sázka, to se nemůže nic. Vždyť jsme žádnou sázku nedělali. A kdybych třeba zakopil, udělal salto a zlomil si ten nehet, bude to bolet? Nebude, dobře. Já nemůžu ani sevřít ruku v pěst, tak teď, jak se teď budu mlátit, jo? Tak jako doteď začneš křičet a utíkat. Co to je za lektvar tohle teďka? Vy máte barvu? Barvu, no. To je vončo, to je 28, to teda září taky hodně. Chceš červenou, jo? Vždycky, když chci navodit doma atmosféru, tak rozsvítím červenou. Takže za pomocí světel tady v tomhle studiu nabuzuju velice přátelskou, občas až trošku intimní atmosféru. Jak se tady cítíš ty? Jakoby docela v pohodě, nebo jako... Tak 28, tu červenou poprosím, tu neon. Takže paní už jsem třikrát propích. Slečnu. Slej. Ne, kámo. Jsem Black Panther. A nebo jsem White Panther? A to vypadá. Už svítí, už pečem. Víš, co je už teď docela hustý? Hezký, jo. Hezký bude. Tohle je finální výsledek. Challenge začíná, startujeme, timer 24 hodin běží. Když krabání dobrý. Jsem v pasti. Úžasná práce. Děkuju. Hrčej. Bakasko, oči roztaň. Coco Beauty v Plzni v ulici Lidická. Moc krát děkujeme za to, že jste tohle umožnili. A jdeme asi do auta. Kámo, já si nemůžu nadnat rukavice. Ne. Tak to fakt ne, kámo. Ještě jak se nemůže strčit do té kapsy. Já se snažím vytáhnout klíče od auta, kámo. A já si vždycky myslím, že je mám, pak zaberu a zjistím, že to je jenom nehet na druhém prstu. Kurva. Kámo! Ty jsi voko. Už teď vzdávám hold všem ženám. Teďka tady parkuje vedle mě týpek, představ si, kdyby do mě najebal. Já bych se za ním rozběhl. Hej! Co to mělo znamenat s tím autem? Co to je? Kámo, to je neuvěřitelný, že máš prostě nechty. Kámo, já víš, že jo? dám si kachničku! Jo! Pohodě, já jedu, bracho, pohodě. Pojď. Já chci pryč, kámo. Jenom to trošičku podkluzuje. Yesterday. Tohle je za prvý. Vhodný maximálně pro auta, co mají nasazený řetěz. A nebo pro lidi, co mají minimálně náhod na všechny čtyři, já vůbec nevím, co mám dělat. Dorazili jsme na místo, jdeme si dát nějakou Asii. Jinak cesta bez komplikací. Rozmázal jsem dvě důchodkyně a jedno štěně na přechodu. Stydím se, je to nekomfortní, stydím se a jsem... Jo, můžu se zeptat toaletu? Tamhle. Ne. 1:37 later. Tak co, jaký to bylo? Držbu. To jídlo je skvělý, kámo.
Ale jsem tak strašně zahambenej, vole, že bych nejradši zarazil hlavu do písku, ani to bych nemohl udělat, protože bych si při hrabání zlamal nech, ty vole. Jo, to půjde. No, ne, ty vole. Pokud přemýšlíte na nějakou azisku, jděte na kachnu, přátelé, dejte si to s rejží s nudlema. Ty vole. Ty jsi chtěl pomoct uklidit na bytě, že jo? Pomůžu ti uklidit na bytě a dneska je pondělí, takže dneska by se mělo jít i do posilky, tak to nějak ještě zkusíme vymyslet. Oh, zatahuji ruční brzdu, automaticky, vole, zastavil jsem a já jsem udělal tohle, že jo? Já si urvu nehet, já budu zuřit. Já ti říkám, jestli si urvu nehet během tohohle videa. Jestli si zlomím nehet? Čau, Sašo. Čau. Uvaříš, uklidíš. Pořádně vyčistit zoubky. No a pak samozřejmě vyčistíš si zuby, dej se vykáknout. Nezapomeň spláchnout. A poslední samozřejmě Ogi ti přeje příjemné sraní. No, tak jo. Na Mali už jsem byl a kámo, bylo to doslova. Takhle samozřejmě, jo. Takhle jsem si ho chyt... Tohle bude doslova na... To bude o zdraví, ty vole. Jezdíte někdy na koloběžce jako, no, jako tady? No, rozhodně ne doma. A proč? Když už je to skoro pryč. Ani bys nepoznal, že tady nějaký kokot jezdil na koloběžce. Všechny. Já bych dal normálně jako disciplínu. Jako throwing prostě, víš? Ale nebudu vám tady dělat bordel, takže já to trefím do toho koše. Netrefíš. Kámo, to rozmářeš na stěnu, já tě zabiju. Yes! Spěchám, protože na mě prostě jde sraní. No kámo, tak to ne. Tak to v žádným, tak to ne. Ne, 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 ne. Ne, ne, všechno, kámo. Druhý pokus. Já mám spíš sprchu, kámo. Sedí džimu jste mě hrozně dlouho chtěli vidět a tak jsem si řekl, že vám to splním, protože kdy jindy jít na místo, který je zamořený testosteronem, než dneska. Kamo. Dobrý je, že teďka nejdu poznat, takže pokud mě tady náhodou někdo z posilky zná, neví kdo jsem, že jo. Já se jdu rozehřát, jo. Dneska jedeme takový full body, není čas a nechci tady být dlouho, tak zkoušíme nějaký základní cviky, jak to půjde s těma nechtem. První cvik, bench. Hele, jenom teda podotknu, pokud právě teď koukáte na tohle video, vím, že je tady ještě stále většina z vás, co neodebíráte, tak to napravte. Když jsem to řekl, kámo, Petře, víš, co se stalo, když jsem naposledy řekl, ať dej odběr? Oni ho fakt dali. Za dva dny vás na kanále přibylo 5000 jenom protože jsem to řekl, chápeš? Takže dej odběr. A já se jdu veřejně potupit, klasicky. Ten bench dneska necháme na kilu, víc si nedám než to kilo. A dáme záda. My muscles are getting bigger. Kouči, co tam máš dál pro mě? Tam přitáhy. Kámo, je na tom hajzlu, kámo. Si musím ty gatě stahovat a nadávat takhle. Protože nemůžu, že udělat tohle. Kámo. Dobrý kouči, vole. Teď ty kouči. Nejsem žádný fitness coach, ale mistr Olympie, takže jestli máte nějaký výhrady k tomu, jak cvičím, tak si polipte prd. Já se tím nechlubím, ale jsem něco jako Ronnie Coleman předtím, než vešel do solárka. Jay Cutler, kámo. Ale to je genetika. To, že mi nedostou lejtka, to je jenom genetika, kámo. Musím říct, na gym dobrý. Neodvážil jsem se sem přijít někdy odpoledne. Takže jsem tady přímo před zavíračkou, aby tuhle ostru viděl jenom Petko. Ale přiznávám, že jako nebrání mi to tolik, jako jak jsem si myslel. Napadá mě spousta věcí a úkolů, které budou horší. Ale ty si dáme až zítra. Au, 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 au. Na 30 traj se full down a jsem hajzlu. Tady bych to normálně chytnul, že jo, takhle a sroloval si to do dlaně. Nemám v tom grip teďka. 30 ne, kámo. Třeba je to totiž jenom moje chyba, že jo. Mohl bys stahovat takhle na dlaních, ale kdyby se teď stalo, že mi ta klatka vyklouzne a sroluje se mi po těch nechtech, tak ty pičo, tady budu svalený v krevi a v soza. Můj nejoblíbenější, přátelé, poslední, co zbývá, je leg day.
že musíš umět šokovat svaly. A jak můžete vidět, moje nohy jsou z tohohle cviku v šoku. Mým dalším oblíbeným gym pravidlem je cvičit až do selhání. To se ale samozřejmě mě netýká, protože přátelé, já neselhávám. Nikdy neselhávám. Tohle jsem actually já za mladá, kámo. Vypadá strašně zklamaně. Myslíš si, že je zklamaný ze mě, kámo? My jsme uvěřili, že gym je na tohle ready. Uvidíme se doma. Dobré ráno, vítám vás u pokračování téhle 24-hodinové challenge. Noc jako taková byla pozitivní v tom, že jsem se nevzbudil. Celou jsem ji tak nějak přežila vlastně, jak můžete jako vidět, tak mám furt 10 prstů a 10 nechtů. To je dobrý. Tyhle nechty mi prostě nasadily. A i když video neběží, tak je pořád mám, takže pořád faceuju všem těm problémům. Jo, chci si dojít do ledničky. Ledničku otevírám takhle, normálně jako dlaní. Jsem vevnitř. Poncle jsem si, kámo, nandával asi 5 minut. Říkám Petkolovi, ty vole, já si normálně připadám, jak kdybych byl postižený. A on říká, no, a ještě k tomu máš dlouhý nechty, že? No, anyway. Máme něco před 10, což znamená, že do konce challenge zbývá 5,5 hodiny. Ještě od vás mám strašně moc úkolů z Instagramu, který chci splnit. Napište mi do direktu nějaký úkoly, co s tím mám dělat, protože já nemůžu ani psát s tímhle. Takže to bude další zajímavá část a já jdu teďka nějakým způsobem vymyslet vyšmoulit snídaní. Co se týče vašich úkolů na Instagramu, tak mimo toho, že jste mi asi 300 z vás napsali, ať si jdu vytřít prdel, což už mám za sebou a to už bych neopakoval, tak je tady spousta dalších zajímavých úkolů. První z nich, ať si otevřu plechovku. Takhle po ránu na pivko nemám chuť, ale... Na kaní je! Ty vole, já vidím tu páku. Já úplně vidím, jak zajedu pod to víčko a ta největší páka je v té špičce. A odjebu si tím, kámo, půlku prstů. Ne, já si to držím. Držím si nehet palcem, počkej. Au. Yes! Počkej, já si ťuknu s lidma. Pokud mám po celou dobu, co tahle challenge běží, říct jednu pozitivní věc. Na týhle píče. Tak je to, kámo, to škrabání. Já fakt tohle. Jeden z dalších nejžádanějších questů, co tam byl, je ať něco uvařím. Takže uděláme zapečený toasty a k tomu si dáme na půl pizzu. Salám nebo mozzarella? Dáme si salám. Já nevím, myslíš si, že tohle video třeba zvedne moji popularitu v LGBT komunitě. Veliký zapejkací tip, jelikož vy víte, že mám všechny nejlepší rady od Jirky Babici. Jirko, tenhle je zase od tebe. Víš, jak to mačkáš? Že jo, tak tě to vzrušuje. Ne. Tak vezmeš pečící papír, to zapejkač. S tím pečícím papírem takhle vycpeš. Voila, nebude to zasraný od toho zapečeného síru. Think smart, not hard. Vytáhnu toustíček. Já tím lidem dělám tutoriál, jak zapít tousta, tyhle, to zase asi není potřeba, že? Au. Dobro. Každý si dáme jeden mega toast, takže já vám ukážu, jak se dělá mega toast, jo. Do spodu, 2 plátky syra, tohle si necháte na topping. Šunku. Prdele! Největší úraz, co se mi teďka stal s dvěma nechtama, co nemáme natočený, je když jsem tady utíral tuhle tu linku. Takhle jsem tady dělal ty kruhovitý pohyby, když utíráš. A kámo, já jsem úplně plnou perdou narval tady do zdi. Tím prostředníčkem. Že z mě, vole, otřásla hlava. Takhle jsem se tady zaklepal, svalil jsem se k zemi. 3 minuty jsem brečel a než přišel Petkol, tak už jsem měl slzy otřený, protože muži nebrečí. Otvírám tu šunku, kámo. A, dobrý. Hele, ženy, když to nejde rukou, pomožte si pusou. Šunka, ready? Musíte samozřejmě ochutnat, jestli je v pohodě, jestli není nějakým způsobem jako závadná, takže... Řekl bych, že je v pohodě. Zbyly nám tady ještě 2 plátky sejra, takže tím to přikrejeme, jako do peřinky. Jo, přikryju. Přiklopím, zmáčknu a roztopím tu děvku. Nebo to prostě necháte nezavřený, ono to vůbec nevadí, já to mám takhle stejně radši kvůli větrání. No a pak samozřejmě váš druhý chod, že jo, bude ta pizza. Roztoupím troubelec na 220. Pánové, a ty to z toho pečícího papíru jenom takhle dostaneš ven. Já to držím převážně za ty nechty, takže mě to nepálí. A nebo mě nepálí, protože jsem poctivý, že jo, nebo toho s velkýma bicepsama nepálí, nebo jak se to říká. Můžeš to pak tunit tou zeleninou, že jo. Pizza je ready. No, to je hustý čum. Dopí! 20 000 lajků po tohle video a natočím no hand challenge, kde budu mít 24 hodin ruce takhle za zádama. To by mohlo být jaký docela hustý. Takže, myslím si, že ani konzumace pici by neměl být problém.
Pizza a celý vaření prošlo, tak nějak se to dá, actually je to docela i zábavný, jak můžu napichovat. A teďka si jdu zahrát Fortnite. Vítám vás po půl roce u dalšího gaming videa, teďka mě čeká pár her Fortniteu, tak to jdu zkusit. Tak to je strašný, kámo. Tady jsou vlaky, cože? O, tak to nejde ovládat. Jako myš není problém, myš je docela v pohodě. Já zmáčnu Včko a zmáčnu u toho i vole F2. Jo, dal jsem ujty! Došle mi náboje. Kámo, já umlátím krumpáčem. Tohle je to největší NPCčko, který jsem v životě viděl. Kámo, mě došly náboje. Týpek. OK, přátelé, poslední hra. Budu se snažit zase nasednout na vlak. Ne, to je takovej... OK, poslední hra. Nazdar. Mám druhý kill, kámo. Yes. Další frajer. Yes. Kamera se vybila. Tu Fortnite hru jsem samozřejmě vyhrál 12.54, takže máme 2,5 hodiny do skončení challenge. A samozřejmě, máme naspěch. Že jo, Čeky? Bez dechu, bez dechu, ženu si to po mechu. Chvátám, chvátám, nemám chvíli klid. Ne, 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 nestíhám, nesvačím, nestíhám to, nestačím. Co by na to řekl Czech Cloud? Čete, čete, je to real? Jedničku do chatu, jestli je to real? Tak na tohle bych natočil zase 4hodinovou reakci, že jo, no. Čas nás tlačí, takže já jdu splnit další úkol, který jste mi psali na Instagram. Takže čete, pojďte se mnou. Já jsem chtěl dát update, ale jediný update, který chci říct, je, že už s tím chci skoncovat. To je, spadly mi prachy. Kurva. Kurva. Kam? Petře, já potřebuji pomoc. Kamo, jese, to je hrozný. To je, kamo, ještě tady druhá. Jo. Já už jsem nikdy nemůžu jít nakupovat, uvědomuji si to. Jsem červený, kamo, já se strašně stydím. Kamo. Petře, pomož. Máš? Pardon. Já jsem se začal stydět tak moc, že mi začal rudnout ksicht. Poprosím, poprosím kartou. Jo, tady jo. Pardon. Jo, to šlo. Kartu. A to nechci vzít tu kartu, kámo. Ještě nahoru jdejte. Jo, ještě nahoru vejď. Děkuju, naschledanou. Jo, jo. Nějak jsem se usmíval na tu paní, když mi podávala tu vodu, kámo. Dalším úkolem byly kliky, takže samozřejmě, kde jinde než na sněhu. Mě to vzpomíná, vole, video s klikama. To byla píča. Devětset. To je štěstí. Napadá mě už asi jenom jeden poslední speciální úkol, kterým to chci zakončit. Na ten se ještě budeme muset vrátit na chvíli domů. Tohle měl být joke, ale já jsem to úplně posral. Dalším úkolem bylo někoho poškrábat z ulice, ale to, co jste mi vypsali na Instagram, to byl normálně assault. Přece nebudu chodit ty lidi škrábat já. Ty lidi budou chodit za mnou, kam? Takhle? Jo. Jo, tohle je ready. No, tak jsme tady. Ještě, že to je sázka prohraná, že jo? Žádná sázka to není. Budem říkat lidem, že to je prohraná sázka. Škrábání zdarma! No jasně, nestyď se. Kamo, kamo, ne. Cítíš to? Jo, cítím, je docela příjemný. Jo, já jsem se drbal, kámo, s tím celý den. Můžeš jo. Trošku níž? Jo, jo, jo. Takhle níž? Takhle. Kamo, ten přijde domů a stará ho zmlátí, že se někde byl užít, víš co? To je, ale všichni jenom čumí. Je to fakt jako, je to super, no. Je, že jo? Jenom jsem teda čekal větší zájem jako od žen, no. Čekal jsem, že budu škrábat ženy, ale ty vole bros before house. Takhle dobrý? Já nevím, asi jo. Hele, já bych řekl, že dobrý, kámo. Dík. Já sám. Se cítím jak zlatý retriever. 24 hodin a už trpím, už to potřebuji sundat. Strašně se těším. Věřil, strašně se těším, až to sundám. Ahoj.
Všechny úkoly, co jsem chtěl splnit, jsem splnil. Díky moc za něco, co jste mi psali na Instagram. Samozřejmě, důvod, kvůli kterému jsme se taky mohli potkat na náměstí, je právě díky Instagramu. Tudíž, jestli chcete mít bonusový obsah, vědět, kdy se mnou potkat, tak prostě hoďte follow na můj Instagram. Už jenom něco málo přes 1000 a bude vás tam 70 tisíc, tak to pojďme hitnout. A jelikož už zbývá jenom 23 minut do konce téhle challenge, konečně se to hrozně těším, kámo. Se strašně těším na návrat do běžného života, tak to jdeme konečně sundat. Svoboda. Doslova. Freedom, kámo. To je tak nový pohyb, já jsem připadal jako novorozeně teďka. Už tam leze můj nehet. 24 hodin jsem vydržel, mám už teďka zbývá jenom dát like a uvidíme se zase příště. První věc, co udělám, až mi sundé nechty, je, že si vyhodím péro.